Vážení přátelé, dnes a ještě i několik dalších dnů mám pro vás článek na pokračování, který vydal na serveru nvoo.org novinář, který se říká Nikita. Ten článek, nebo spíš to bude série, má název O zemi, kde se nebudeme bát umírat. Jistě si vzpomenete, že něco v tom smyslu řekla paní Čaputová těsně poté, co byla zvolena prezidentkou Slovenské republiky. Hovořila už nevím přesně kde, ale přesně řekla, že Slovensko se musí stát zemí, tedy po slovensky krajinou, kde se lidé nebudou bát umírat. No a novinář, který se podepisuje Nikita, zpracoval na toto téma několik článků, které mapují současnou situaci nejen na Slovensku. Všechno, co v těch článcích řeší, se bytostně týká i nás, ale nejen nás. Je tam popsán trend, nebo spíš trendy světové politiky či procesy, chcete-li, tak, jak byly plánovány a jak se v současné době naplňují nebo nenaplňují. Jsou to vynikající články, které nám poskytují vhled do současné situace. Není to veselé čtení. Nicméně je velice důležité naučit se rozumět všem těm procesům, které probíhají z hlediska globální politiky. A tyto články jsou pro nás, pro Čechy a Slováky, dvojnásob cenné tím, že se zaměřují i na Slovensko a potažmo i na Českou republiku. Já vám nyní již přeji příjemný poslech a hlavně dobrou soustředěnost a dáme se do toho. První článek vyšel 16. října 2020 a jeho titulek zní Prastatá chůže varovstva, což je v překladu něco jako jednoduchost nebo prostota je horší než zlodějna. Takže prostota, jednoduchost nebo hloupost je horší než zlodějna. Aneb o zemi, kde se nebudeme bát umírat. Na začátku je uveden stručný přehled témat v bodech. Za prvé, proč má Pjakin pravdu o Bělorusku? Kostel všech svatých v Minsku, Mojžíš a World War Z, to je film Světová válka Z. Za druhé, požár v Nantes, Barbara, Macron, pokoření Francie a paralýza Německa, Libanon a Rwanda, Europarlament. Třetí bod, Šachmatovič pro Slovensko, země kaput. Vypukne 17. listopadu občanská válka, nebo o čem se dohadovali Haščák a Kolár, to už je bod 4. Krátké rezimé posledních událostí z hlediska globálního pozadí slovenské politiky. O čem vypovídá případ Chovanec a film Kandidát? FIFA, Žilina, Pomlčka, Judita, Slovan, Sagan jako egregoriálně matriční projev, SNP 2 a sport všeobecně. Pravda SK o epidemii cholery 1831, hlouposti v uvozovkách pospolitého lidu a krvavém vyvrcholení rolnického povstání proti epidemiologickým opatřením, mezinárodní úspěch slovenského filmu Idiot v rámci Blood Horror Festival v Hollywoodu, čili v rámci krvavého hororového festivalu v Hollywoodu. Či festivalu krvavých hororů, asi by bylo lépe to přeložit v Hollywoodu. Za páté, Smer a nejvlivnější politik Slovenska, ne Fico. Blaha a jeho výzvy k revoluci. Sion prohrál v Bulharsku, ne v Bulharsku, v Bělorusku. Pokud prohraje i na Slovensku, bude ČSR
na našich podmínkách, asi podle našich podmínek. Matovič půjde dolů jen globálně koordinovanou operací cíleným infolíkem, čili únikem informací a totálním znemožněním paralelně se zahájením trestního řízení OČTK, nikdy ne v důsledku protestů, na které psychopat pošle armádu a fízly. Svolávání protestů rovná se podpora občanské války. Zneplatnění voleb přes odhalení volební korupce v cikánských osadách a vypsání nových voleb. Fico drtivě vyhraje a dále domino, pomlčka čistka médií a soudnictví. Policie, SIS, vyšetření vraždy Kuciaka, gorily, revidování privatizací, referendum o ČSR, tedy o Československu. Fico se musí stát prezidentem obnoveného Československa nebo obnovené Československé republiky. A jdeme na první bod, který se týká Běloruska. Minsk je pěkný, prakticky je nově postavený po válce. Běloruské hlavní město dojme každého návštěvníka obrovským a skvěle udržovaným centrem ve stylu v uvozovkách stalinského ampíru. Minsk je pěkný, prakticky je nově postavený po válce. Běloruské hlavní město dojme každého návštěvníka obrovským a skvěle udržovaným centrem ve stylu v uvozovkách stalinského ampíru. Širokánskými ulicemi, lemovanými 4 až 5 podlažními, architektonicky se doplňujícími budovami, množstvím parků a zeleně. Všude přítomná je symbolika a velkolepé architektonické památníky druhé světové války, po dobu které Bělorusko zažilo s ničím neporovnatelnou 3 roky trvající nacistickou genocidu pod bílo-červeno-bílou zástavou okupační kolaborantské administrace. Byl jsem v Minsku 3krát. Město na mě vždy působilo na nejvýš pořádku milovně, čistě, organizovaně a trošku ospale. Cítil jsem se tam jako v nějaké rezervaci, v jakémsi vyhrazeném, podle specifických pravidel fungujícím národním parku a obzvlášť tato jakoby odtrženost od celoruských problémů byla do očí v šílených 90. letech, kdy lidé v Rusku umírali hlady, z beznaděje, v kriminálních přestřelkách, při teroristických útocích a z války na Kavkaze. Bělorusové jsou samozřejmě všichni Rusové, ale jsou to tak trochu jiní Rusové. Za starých časů jsme jim říkali partizáni. A skutečně, na rozdíl od rozšířené emocionální a spontánní povahy Rusů, kterým není cizí ani ta samá bezstarostnost a hlučnost, Bělorusové byli vždy skromnější, rezervovanější, důslednější, disciplinovanější a málo mluvnější. Bělorusové jsou slušní, zdvořilí a velmi pracovití. Běloruské pracovní brigády se těšily oblibě po celém Sovětském svazu pro jejich slušnost, důslednost, kvalitu vykonané práce. Jsou víc rodině a patriarchálně založení, nemají rádi konflikty a neradi se starají o cizí záležitosti, nebo spíš ve smyslu, že neradi se míchají do cizích záležitostí. Navíc do Běloruska nepronikly, tedy alespoň zdaleka ne v takovém rozsahu jako u nás, myšleno na Slovensku, ale stejně tak se to dá vztáhnout i
na Čechy, Moravu a Slezsko. Takové zkázonosné vlivy v uvozovkách západní kultury jako drogy, sexualizace lidí a pornografie. Bělorusové jsou svým způsobem prostí, čistí, poctiví a trošku naivní lidé. Rádi se hrabou v rodné hroudě, mají rádi svůj dům a jsou to dobří hospodáři. Jsou mnohem rustikálnější a spjatí s půdou než jiné národy. Nic vám to nepřipomíná? Právě tato naivita lomeno prostota, částečně daná mediálním vlivem a převládajícím informačním polem, částečně jako dědictví zakonzervovaného socíku, může je i nás vyjít velmi, velmi draho. Protože vlastní stát není sranda a pokud byl jim i nám, myšleno Slovákům, v uvozovkách darovaný bez toho, abychom se na jeho zrodu a fungování jakkoliv podíleli a zabezpečovali mu nějaké řídící kompetence, naivně se spoléhajíc na systém a pravidla elit, může nám tato státnost být stejně lehce i odňata. Vždy mě trápila otázka, jak je možné, že takový velký a kulturní národ jako Němci dokázali nacisti tak nebezpečně zmanipulovat, že šel s bezočivou spupností z přesvědčení zabíjet jiné národy? Nuž, zkušenosti z Ukrajiny a teď i Běloruska mi otevřely oči. Politická a volební rozhodnutí lidí totiž méně závisí na jejich inteligenci než na převládajícím informačním polem, ve kterém žijí. Když už dokázali totálně zmanipulovat Ukrajince, Bělorusy i nás v době internetu, kdy přece jen existuje jakás takás informační alternativa mainstreamu, tak Němci v 30. letech nás vůbec nemusí udivovat. To je síla sociálních a mediálních technologií. To, co teď Slovensko zažívá a co s pravděpodobností hraničící se 70% jistotou asi má na mysli, může skončit národní katastrofou a zánikem slovenské státnosti, je z drtivé části dané především dlouholetou, masivní, ďábelsky cílevědomou, dezinformační a fašizující mediální kampaní v duchu Lebo-Fico. Před posledními volbami se do tohoto procesu desakralizace, zpochybňování a zrady vlastní státnosti plošně zapojily prakticky celé slovenské elity, včetně tehdejších v uvozovkách odíděnců, v závorce přesněji zrádců ze Směru, tedy to má na mysli pana Pellegriniho a spol., kteří přednedávnem odešli ze Směru, kteří tehdy hráli prim. Problém není v tom, že máme v čele psychopaty, blázny, vlastizrádce a nacisty. Problém je v tom, že jsme si je do čela země zvolili. Lidé si v přímém smyslu slova zvolili zloděje, který nejhlasitěji křičel chyťte zloděje. A to všechno proto, že v naší zemi proběhl a volbami se završil a spečetil státní převrat. Jestli tento převrat vyústí do občanské války, se dozvíme 17. listopadu a možná i dřív. Jak se tak dívám na horlivost iniciátorů protestu 17. října. Každopádně snažně prosím a zrazuji všechny lidi, aby nechodili do ulic. Vy si skutečně myslíte, že demonstracemi něčeho dosáhnete nebo změníte? Odboráři, sportovci, herci, umělci, zaměstnanci a zaměstnavatelé? Vy si skutečně myslíte, že někomu ve vládě na vás záleží nebo bude záležet? Tato vláda, ať už si to uvědomuje nebo ne, sem byla dosazená, aby dovršila proces likvidace slovenské státnosti
a má být, přesně jako všechny děti revoluce, smetená davem občanské války. Vždyť ten 45-denní nouzový stav vyprší akorát před výročím listopadu. Lidé budou chtít a půjdou do ulic o to víc, že jsou do toho doslova hecovaní. Stačí si vzpomenout na patrioty, v uvozovkách patrioty, a jejich rozehřátí se před úřadem vlády v létě. Stačí jedna bomba, jeden výstřel, jedna potyčka s policisty a mohou téct potoky krve. Neboť Matovič sjednotil proti sobě všechny, zatímco policie pod Mikulcem, v závorce tou buzerací na Oravě, a armáda pod Nadějem a pod vedením amerických důstojníků na Psiops nezaváhá zakročit včas a tak tvrdě, jak bude třeba pro rozdmíchání občanské nenávisti, pro rozhoření plamene občanské bratrovraždy. Já jsem tě splodil, já tě i zničím. Taras Bulba. Známé ruské přísloví uvedené v nadpisu a slovensky znamenající prostota je horší než krádež vyjadřuje s křišťálovou jasnozřivostí podstatu a paradoxnost nynější situace, ve které se nachází Slovensko. Hlavní problém Slovenska totiž není skutečnost, že máme v čele vlády nekompetentního psychopatického idiota, v prezidentském paláci jakousi ženskou, kterou vyhrabali neznámo odkud a která ochotně papouškuje každý rozvracečský nesmysl, který jí naordinují. Problém Slovenska není v tom, že v čele parlamentu je pašerák heroinu a mafián. Problém nejsou zločinci u moci, ale fakt, že my sami jsme si je tam zvolili. Proč? No právě že proto, že většina z nás byla v zajetí mediální matrice lebo Fico, neboť jsme se dali obalamutit, protože jsme prostí a nemáme rozhled a neumíme rozeznat dobro od zla, pravdu od lži. Tato naše prostota a politická negramotnost je největším a osudovým problémem Slovenska a vyjde nás draho. Jak ukázala venkoncem nenáhodná absence Matoviče na posledním setkání zemí V4 s předsedkyní Evropské komise von der Leyenovou, Slovensko jako stát víc neexistuje. A nezlobte se na mě, když vám řeknu, že už nikdy víc v předešlé kvalitě existovat nebude. Jsme na rozcestí a máme na výběr buď občanská válka a zánik, vymazání z historie, nebo Slovenské národní povstání 2 a obnovení Československa. Šance jsou tak 50-50 a možná dokonce méně, 70-30. Žádná jiná cesta není a pokud se i pokusíme o výše jmenované, budeme se muset modlit, aby nám Rusko dodalo bezpečnostní garance a nenechalo na pospas Němcům, Rakušanům, Maďarům a Polákům, neboť Rusko je jediná síla, která bude schopná zachránit tradiční národy Evropy před vyhubením. My se ani nemáme čím bránit, protože zatímco Maďaři nakupují stovky nejnovějších obrněných transportérů od krupovské Rheinmetall, my za nepoměrně vyšší náklady kupujeme pro slovenské poměry obrovský počet amerických stíhaček, které nebudou umět ani manévrovat v našem vzdušném prostoru. Dokonalý tunel Ministerstva obrany Slovenské republiky, ať mi vysvětlí, k čemu je nám tolik stíhaček, když jsme míru milovná země a na ochranu vzdušného prostoru by fakt stačily 2-3 baterie PVO S-300. Když samotní vojáci křičí, že chybějí vozy, stroje a novější verze obrněné techniky.
Tady vidíte, vážení přátelé, že pokud na tom nejsme se Slovenskem stejně, tak opravdu velmi, velmi podobně. Na základě V4 se teď aktivně budují nové makropolitické formace na území středovýchodní Evropy, nové Siono-Habsburské mezimoří. Avšak to bude alespoň pro Čechy a Slováky znamenat zánik vlastní státnosti a začlenění se do těchto formujících se konglomerátů, budovaných výlučně nadnárodními kruhy, koordinace, rozhodování a řízení a navýsostně davoelitárních principech, které očividně na západní Evropu jako takovou definitivně zanevřely a připravili ji na odpis vis projev Ursuly von der Leyen o stavu Unie až skandální rezoluce Evropského parlamentu o Navalném a Bělorusku. Plán globalistů je definitivně potopit Francii a Německo pod náporem neokonů, což přivodí pád západní Evropy, jejíž elity se už teď připravují na stažení do nově objevené, v závorce všechno nové, je jen dobře zapomenuté staré, Palestiny / Mezimoří. Poslední bude samozřejmě budováno na protiruském základě, má na mysli Mezimoří. V tomto procesu má sehrát významnou úlohu přesídlení značné části izraelské a sionistické elity do Mezimoří, nový a poslední exodus. Proč si myslíte, že navzdory krizi ceny nemovitostí neklesají, ba právě naopak? Budeme vyhnanci ve vlastní zemi, přesně jako za Habsburků. Tady u těch nemovitostí je mi to divné, protože jsem si spíš myslela, že by ceny nemovitostí měly klesat, aby to měly pánové z ciziny, ať už z Izraele nebo odjinud, a dámy za velmi laciný peníz. K tomu podle mě slouží i ta zrušená daň z převodu nemovitosti, ale možné je, že to klesne až v momentě, kdy bude k tomu přesídlování docházet, a teď jsou ty ceny drženy stále vysoko, aby si naši lidé ještě nemohli něco pořídit. Možná, že tak toto pan Nikita myslel, ale jinak toto všechno, domnívám se, je v plánu. Akorát bych řekla, že vlastně ten exodus z Izraele souvisí s tím posledním totálním nebo konečným, finálním, se tomu říká, finálním holokaustem židovským, jak o tom hovoří Valerij Pjakin, kdy mají být, většina židů má být vyhubena, má se na ně svést všechno dosavadní zlo, s tím, že páníček v povzdálí si bude mnout ruce a bude vládnout dál, nikým a ničím neodhalen a nepoznán. Nicméně proti tomuto plánu je zcela zásadně Rusko, takže uvidíme, jak to bude, ale každopádně teď, jak ty procesy jdou, to, co vidíme okolo sebe, jak na Slovensku, tak u nás, tak opravdu to vypadá, jako kdyby právě tyto plány byly plněny. Pokračujeme v článku. V roce 2013 vyšel na plátna kin film Světová válka Z, kde do hlavní role obsadili Breda Pitta. Film je pro současnost a předmět našeho vyprávění zajímavý tím, že pojednává o osudech jednoho infektologa a bakteriologa, který se ocitne v centru dramatických událostí spojených s vypuknutím celosvětové epidemie. OK, nešlo sice o covid, ale o zombíky, ale vždyť i to se počítá. Operace COVID nebo korona je přece také globální operací iniciovanou stranoviky, čili americkými státními elitami, pod dohledem Londýna / Kartága. V závorce Crown jako koruna, rozumíme si, s tichým vědomím globalistů. Poslední, jako vždy, mistrovsky
hrají systémem Overstock, když zřejmě už brzy ve světle schválení WHO ruské vakcíny úslužně ukáží celosvětové mase naštvaných lidí, například připravovaná demonstrace v Berlíně 10.10.2020, kdo je za jejich útrapami, ztrátami, bankroty a existenční mizérií. Odnesou to liberální vlády po celém světě, Big Pharma a samozřejmě média. Ale zpět k filmu. Tady má na mysli zřejmě, koho ukáží, že právě ukážou na ty židy, nevím, ale takto bych si to asi vysvětlila. Ale zpátky k filmu. Epidemie navzájem se žeroucích nebo hryzajících se rychle šíří po světě a brzy nebo velmi rychle je pandemie plošná. Na zemi zůstává jen několik uzavřených a bezpečných zón, například Severní Korea, kde úřady nařídily všem lidem vytrhat všechny zuby, aby se nemohli vzájemně pokousat. Jinde se lidé snaží spontánně samoorganizovat, vytvářet domobranu. Aktivizuje se OSN a světové společenství. Brad Pitt se dostává s panikou a armádou zombíků zachváceného amerického velkoměsta spolu s rodinou na chráněný objekt. Plovoucí velitelské stanoviště, kde se v rychlém sledu střídají představitelé OSN, Světové zdravotnické organizace a jiných vlivných struktur. Že by narážka na plovoucí města pro elitu, požívající exteritorialitu a zmiňované Furzovem v jednom z jeho videí, Furzov to je ruský historik, který má velmi zajímavé nejen historické přednášky. Podobně jako v Infernu, i tady sehrává WHO a její skrz Breda Pitta stvárněné úsilí o nalezení efektivní vakcíny centrální úlohu. Dokonce i zběžné pročítání obsahu děje z Wikipedie navádí velmi úsměvné paralely s dneškem, majíc na zřeteli všechny možné informace, které o operaci COVID, jeho původu a důvodě spuštění pojednávají. Sledujme dál osudy Breda Pitta alias doktora Gary Lane, nebo doktora Gary Lanea. Po evakuaci na plovoucí velitelské stanoviště je spolu s kolegou Fassbachem a vojenským specnazem vyslán do Camp Humphreys, vojenské základny v Jižní Koreji. Po strastiplném přistání se Gary dozvídá, že infekci na základnu zavlekl tamnější doktor, bývalý uvězněný operativec CIA, dále Gary ho nasměruje do Jeruzaléma, který izraelský Mossad opevnil a vyhlásil za bezpečnou zónu ještě předtím, než byla pandemie oficiálně potvrzena. V Jeruzalémě Gary setkává se tam s šéfem Mossadu Jirgenem Warmbrunem, který vysvětluje, že už před několika měsíci jejich rádiovýzvědná služba zachytila vojenskou depeši, která mluvila o střetech indické armády s Rakshasa, zombíky. Izrael proto opevnil Jeruzalém tak, že okolo něj postavil obrovské zdi. Film ukazuje vcelku brutální scény obléhání a pádu Jeruzaléma pod náporem zombíků. Útěk Garyho na posledním komerčním letadle. A teď hádejte, jaké bylo to poslední letadlo, které odlétalo z dobývaného, nebo spíš už dobíjeného Jeruzaléma. Belarus Airlines. Já jenom, než půjdeme dál, tak řeknu, ten film jsem viděla a najdete ho na Uložto. Světová válka Z se to jmenuje World War Z.
Tak a jdeme na to Bělorusko. Pokud bychom se vrátili zpátky do Minska, tak vedle ostatních pamětihodností pozornost turistů od jisté doby napřimují a zahraniční delegace obligatorně vozí na jedno místo, které má v daném kontextu velmi výpovědní druhou významovou rovinu. V širším centru města byl už v samém začátku moderní běloruské státnosti postaven a už za prvního prezidentského mandátu Lukašenka slavnostně odhalen kostel všech svatých a obětí, které posloužily spáse vlasti. Formálně je věnován obětem války 1812 s Napoleonem, první světové i druhé světové války. Válkám, které podle slov samotného baťky Lukašenka nejsou jeho válkami, jako by vlastně ani nebyly nejosobnější možnou záležitostí Běloruska, které přece od Ivana Hrozného je součástí historického Ruska. Jak o tom mluví i sám titul Car Velké, Bílé i Malé Rusy. Podle této vrcholně skázonosné argumentace prý má Bělorusko, které prý také není Rusko a historicky se bude masírovat inklinování k Řeči pospolité, tu nevýhodu, že leží na cestě všech vojenských útoků na Rusko a tedy objektivně kvůli němu trpí. Kostel má kryptu, kde je uložen prach v uvozovkách obětí, aby byla navozena potřebná atmosféra sakrálního trpitelství. Jde víceméně o kultivaci a naočkování syndromu nespravedlivě utlačovaného národa. Navíc součástí sakrálního komplexu je i sochařská kompozice před kostelem zobrazující Mojžíše, stojícího s palicou, takže s palicí nějakou, před fontánou vedle tabulí se zákony Deuteronomia. Nikdy nezapomenu na ten rozpačitý dojem, který jsem měl z návštěvy tohoto chrámu, protože je fakt otázka, co tím chtěli autoři toho celého říct. Co má, prosím vás, pravoslaví a Bělorusko se starým zákonem a Mojžíšem? Jsou možná dvě vysvětlení a ani nevím, které je horší. První možnost. Kostel skutečně plní funkci kultivace myšlenky marginalismu, trpitelství a syndromu nespravedlivě utlačovaného národa. A jelikož byl komplex postaven a odhalen v letech 1994 až 1996, může symbol Mojžíše, který vyvedl svůj lid z egyptského zajetí, navozovat přirozenou paralelu na mladou nebo k mladé běloruské státnosti, která přece skutečně oslavuje svou formální samostatnost, kterou získala od bývalého impéria, kvůli kterému přece prý stále trpěla. A v momentě postavení chrámu už se mohlo považovat za v uvozovkách vysvobozené Bělorusko, za vysvobozené ze zajetí. Je to samozřejmě vrcholně politizující a nanejvýš neslušné vůči tradici společné státnosti běloruského a velkoruského národa. Ale co naděláš, je to stále ještě to lepší vysvětlení. Druhé, jak už asi začínáte ve světle předešlých informací o světové válce Z, to je ten film, tušit, je o mnoho horší. Je totiž známo, že dohecování nynějších událostí v Bělorusku je velmi intenzivně zapojen sionismus a neokoni, kteří zřejmě stojí původně i za operací COVID, koronavirus. S tím, že je to vlastně overstock s tichým souhlasem globalistů. Jinak overstock to je silný manévr, je to převzato z námořní terminologie a je to manévr, kdy je potřeba loď nějak otočit v momentě, kdy jí hrozí, že se překlopí na bok.
Takže je to prostě silný manévr, otočka o 180 stupňů, jestli tedy se nepletu, s tichým souhlasem globalistů, jinak řečeno anglosionistický močiár, čili anglosionistické bažiny a jejich periferie v Evropě, kteří se snaží zajistit si nástupiště pro nový exodus právě na území celé někdejší Litvy, to znamená Bílé Rusy, epochy Jagellonců, pomlčka Polska, Litvy, Ukrajiny, Pobaltí, Uherska a Čech. Pokud mě paměť neklame, Kissinger stanovil Izraeli deadline, konci Izraele tedy, deadline, 2022. Proto musí jednoduše stihnout ono letadlo Belarus Airlines v tom filmu Brad Pitt. Úspěch jejich plánů by pro Bělorusko, stejně jako pro Slovensko a Ukrajinu, znamenal národní katastrofu a genocidu, neboť, s prominutím, právě to dělalo vojsko biblických Izraelitů, když pod vedením Mojžíše nejprve vyšli z Egypta a potom pod Jozuem dobíjeli zaslíbenou zem, takže socha Mojžíše před chrámem, jehož stavba i ideologický odkaz vypovídá o v uvozovkách umělém a zřejmě dočasném charakteru běloruské státnosti, jak si ho představovali páni dějin, respektive ti, kteří z úrovně globální, konceptuální a ideologické moci protěžovali postavení a odhalení daného komplexu, tam určitě není náhodná. Když to zkrátím tu větu, takže socha Mojžíše před chrámem tam určitě není náhodná. Stejně tak se mi nezdá náhodné, že v areálu památníku Slovenského národního povstání v Banské Bystrici uprostřed betonového masivu Valašského klobouku, který byl organicky doplněn věčným ohněm v jeho středu, poskládali z divných podobizen lidi jako naskládaná polena sochařské vyobrazení holokaustu. Promiňte, ale vypadá to jako chrastí z lidí, které má v uvozovkách věčný oheň slovenského povstání podpálit. To je na slovo vzatá kakofonie, kde symbol lidské nicotnosti a genocídy dominuje nad symbolem památky a odkazu slovenského národního povstání, pomlčka věčného ohně. V uvozovkách páni dějin mají zvlášť vyvinutý čuch na takovéto architektonicko-symbolické druhotné významy, neboť ti vědí, co by pro Bělorusko znamenalo vítězství bílo-červeno-bílého marginalismu a genocida pod vlivem ztráty státnosti a přeměny na cíl nového biblického exodu. Takže tolik jen pro doplnění okultně sakrálních aspektů kultivace běloruské státnosti na takových nepolapitelných prioritách, o kterých nic netuší v první řadě Aleksandr Grigorjevič, myšleno Lukašenko. Ve všem ostatním plně souhlasím s Pjakinem v jeho odhadu, komentování a predikování situace. Jediné, co mohu v rovině bezkonfliktnosti zájmů a jako součást někdejší obchodní delegace Slovenské republiky do Běloruska prozradit, je to, že silná příchouť v uvozovkách samostějnosti na ukrajinský způsob byla z vystupování běloruských diplomatů, úředníků a podnikatelů cítit už v roce 2016, kdy jsem poprvé ve své studii Kontury státního převratu na Slovensku napsal, že Lukašenko si zahrává s ohněm. Navíc propojení procesů na Slovensku a v Bělorusku je velmi intenzivní právě přes sionistický rozměr nadnárodního řízení, včetně jeho konkrétních politických operátorů,
obzvlášť s přihlédnutím k Žilinskému kraji, straně Olano a prezidentskému paláci. Ba co víc, odvažuji se tvrdit, že plány na převrat u nás a v Bělorusku se začaly realizovat paralelně už v roce 2016, kdy u nás proběhly parlamentní volby a v Bělorusku vyhrál Lukašenko s ještě větším procentuálním podílem než předtím. Jenže tehdy to nikomu v Evropě nevadilo, ba právě naopak, výměnou za Lukašenkovu přímou pomoc kyjevské bandě, neuznání DLR a LLR, připojení Krymu, mu Evropská unie začala dělat pěkná očka, čili začala na něj dělat oči. Ještě i ten biznis na obcházení ruských potravinových kontrasankcí spolu se smolili a parádně to vynášelo. Lukašenko si za všechny problémy může sám, hlavně kvůli své řídící a konceptuální negramotnosti, omezenosti, samolibosti a ztrátě soudnosti. Ještě i teď čmuchá, jak by Gasudárovi, myšleno Putinovi, zatopil, po slovensky podkůril. Takže kultivace běloruského svědomismu, marginality a utíkání se pod bílo-červeno-bílou zástavu v závorce kostel všech svatých se vlastně dá v dlouhodobém kontextu vnímat jako příprava na přeměnu Běloruska na cíl a oběť novodobého exodu, na genocídu a krach vlastní státnosti. A tak, jak jsme v letech 2016 až 20 nabízeli Bělorusům v uvozovkách zprostředkovatelské služby a know-how při jejich poškulování po EU, pokukování po EU, především skrz velvyslance J. Migaše, trockistu a podpindosníka, tak jim i teď jdeme příkladem, když osvětlujeme Bratislavský hrad bílo-červeno-bílou barvou, zveme Tichanovskou na globsek a v praxi demonstrujeme, co znamená cílevědomá a plánovitá demontáž vlastní státnosti v režii samotné vlády. Ba co víc, čím horší budou perspektivy uskutečnění státního převratu v Bělorusku, v závorce, ať by se Tichanovská na Globseku a Navalny jakkoliv snažili, tím rozhodněji se zatím stojící elity pustí do rozdmíchávání občanské války u nás, myšleno na Slovensku. Někde to, podle jejich logiky, vybouchnout prostě musí. A spíš, než by pustili Juditu, to raději nechají vybouchnout Slovensko. Judita, to je případ v Žilině, kdy s největší pravděpodobností na mladé děvče, na mladou dívku navlékli brutální vraždu. O čemž vím tedy také díky Nikitovi. Četla jsem tedy ne do rádia, ale sama pro sebe jeden velice dlouhý článek na toto téma. Takže ještě jednou, a spíš než by pustili Juditu, to raději nechají vybouchnout Slovensko. Neboť do Judity jsou namočení všichni, nejen Matovičovci a Penta, ale i FIFA. Stejně jako je Evropská unie, Evropský parlament a Evropská komise přímo zapojená do našeho Majdanu. A to všechno se děje kvůli tomu, že se necháme manipulovat, že jsme jednodušší a prostí, že fungujeme na základě jistých algoritmů a stereotypů, jejichž ovládáním a zneužitím loutkovodiči dosahují na pohled neuvěřitelné věci. Když na vlně boje se smerom, tedy se smerem nebo směrem, prostě smer, rovná se v uvozovkách zlem, si oblbnutý národ zvolí zločince, mafiány, vlastizrádce a nuly, které nebo kteří nejhlasitěji křičí: chyťte zloděje.
Lebo Fico vyjde Slovensko sakramensky draho. Víte, vlastní stát a vlastní státnost není procházka růžovou zahradou. V současném globalizovaném světě plném nástrah a podvodných kamenů, čili kamenů pod vodou, dokážou malé země přežít jen v případě, že realizují adekvátní politiku na vyšších prioritách. Chovají se obezřetně, předvídavě, kde je vyšší obecná kvalita lidských zdrojů, pevné komunitní zázemí a občanská spolupatřičnost, aktivní podílení se na výkonu veřejné moci občany a jejich účast na formulování strategických politik, viz například švýcarské kantony a tamnější domobrana. V souboji s velkými totiž může zvítězit jen rafinovanost, prefíkanost, moudrost, vyšší kvalita informací a analytiky, a to znamená kvalita dlouhodobých strategických rozhodnutí, naivnost a prostota ducha, která je výsledkem polistopadové vzdělávací a mediální politiky, je totiž největší slabina a prohřešek vůči budoucnosti národa, protože fakt nebudeme první ani poslední národ, který beze stopy zmizel z povrchu zemského. Právě toto informační pole, ve kterém žijeme, je skutečným důvodem završení slovenského Majdanu a intronizace Matoviče, jeho nejpřednějšího protagonisty a zneuctitele světlé památky Kuciaka. Nevěřím v přeřeknutí a proto se nemohu při tom slavném Matovičovu, a teď je citace, milníku, kterého jsme dosáhli vraždou Kuciaka, toto řekl milník, kterého jsme dosáhli vraždou Kuciaka, odosobnit od další zlověstné čaputovské paralely s, a zase citace, krajinou, v které se nebudeme báť umírat, čili že se Slovensko tehdy řekla musí stát zemí, ve které se lidé nebudou bát umírat. Schéma je následující. Onen milník, který byl vraždou Kuciaka v očích samotného Cvoka dosažen, byl státní převrat. Obsazení všech bez výjimky vyšších státních, zákonodárných, vládních a i tajně bezpečnostních složek a funkcí státu, aktéry a loutkami původců Majdanu je přímým následkem posledního, čili přímým následkem asi té vraždy a toho, že Robert Fico musel odstoupit z postu premiéra a tak dále. A pokud se definitivně nevzpamatujeme, připustíme, dovolíme a nevyvarujeme se dalších podvodných zrádných kamenů ve formě Pellegriniho, který tu vykřikuje, prý země potřebuje lídra, v závorce jakože jeho, přitom on sám nese lví podíl viny na Matovičově vítězství. Potom tady brzy budeme mít zemi, ve které se lidé nebudou bát umírat. V tomto kontextu i velmi hrozivě vyznívá teď to celoplošné testování, které probíhá na Slovensku, a navíc, přátelé, je to skutečně pro mě skoro nepochopitelné, i když se to asi dalo čekat, že lidé se nechávají dobrovolně testovat. V těch testovacích centrech na Slovensku lidé stojí hodiny fronty. A když už byl takový úspěch s tím testováním, tedy s lidmi nebo s počtem lidí, tak hned včera nebo ještě v sobotu pan Matovič řekl, že ale ať se neradují Slováci, protože ty testy nejsou přesné a z pěti lidí, kteří si o sobě myslí, že jsou negativní, jsou čtyři pozitivní. No přátelé, co je to vůbec za testy? Ale
to, co Slováci bohužel teď v tom zkušebním kole ukázali, je naprostá poslušnost. Do nějaké míry to samozřejmě chápu, protože oni to udělali zase tak chytře a sprostě samozřejmě, že pokud lidé chtějí se dostat do práce a peníze potřebují, tak jim v podstatě nezbyde nic jiného, než se nechat v uvozovkách dobrovolně testovat, ale na druhou stranu tedy ty počty v podstatě jakoby ochotně se nechávajících testovat jsou opravdu alarmující. A domnívám se, že my na tom nejsme tedy o mnoho lépe. Ta situace je trochu jiná, ale v obou dvou případech jde o státnost a jde o bytí a nebytí dvou našich bratrských národů. Proto také jsem ten článek a ještě budou další články vybrala, protože v mnohém se nás to, co pan Nikita řeší, dotýká také. Ještě si přečteme závěr tohoto článku. Zkusili jste si vůbec představit, co je to za zemi, co je to za život, kdy se lidé nebojí umírat? To je možné jedině v situaci, kdy živí budou závidět mrtvým. To je přivození totální a neodvolatelné socioekonomické a politické katastrofy s plnohodnotnou občanskou válkou, potoky krve a vymazáním Slovenska z politické mapy světa. To jen aby bylo jasné, těm puberťačkám, které se při v uvozovkách sociální interakci s v uvozovkách prezidentkou Čaputovou podobají našílené, přímo eroticky vzrušené faninky Beatles nebo Elvise. To právě takovýto svět ona a její páni pro vás chystá. A obzvlášť, ať si to pamatují všichni, kteří se chystají 17. teď i za měsíc, tady to ten článek je z 16. října, čili hovořil o sobotě 17. října a potom o následujících protestech, které se plánují 17. listopadu. Demonstrovat proti Matovičovi, protože on je sice psychopat, ale dost inteligentní na to, aby se dostal k milionům. A při vší jeho neadekvátnosti si nemyslím, že by se mu nebyla dostala do uší vcelku konzistentní hypotéza, že on má také v první řadě schořet v plameni revoluce. Jelikož je psychopat, znamená to, že klidně uvrhne zemi do občanské války, než aby sám čelil spravedlnosti za své nynější i minulé zločiny. A není v tom sám. Nemají pravdu ti, kteří říkají, že Slováci jsou sprostí, protože si zvolili Matoviče. Ještě jednou, poznal jsem vysoce inteligentní programátory, kteří však v oblasti politiky měli smýšlení kuřátek. A pokud máme 10 programů a mainstreamových tahounů, ze kterých každý klame trochu jinak, pokud byli Slováci prakticky od roku 2012 vystaveni neustálé a intenzivní dezinformační vlně, která po vraždě Kuciaka v roce 2018 přerostla do otevřeného komplotu médií proti slovenské státnosti, potom se není čemu divit, že mnozí z nás, kritická masa lidí, podlehla této Goebbelsovské propagandě bez uvozovek. Pravda je taková, že jsme byli podvedeni, krutě podvedeni. Jak řekl Fico, média tu napáchala víc škod než 100 hurikánů. Porážka Mečiara v roce 1998, porážka Fica ve volbách 2010, v prezidentských volbách, vítězství Matoviče, zamlčování gorily a pravdy o Kuciakově vraždě, o Juditě,
To všechno jsou média a vidíme, jak se Matoviče zastávají. Jen trošku ho koušou, ale na Fica bude ten Bárdy štěkat, i kdyby si nedal ráno kafe. Sebevrazy, nuž, herci a bohy showbiznisu nebo bozy showbiznisu, velmi správně označené jako kloaka, už sundali na OTO, velké OTO 2018. Tady tomu nerozumím, přiznávám se bez mučení. Pro média byl podobnou popravou rozsudek ve věci Kočnera, jen jim to ještě nedochází. Haló, Bárdy, ta Schrödrova žaloba na Bild ti nic nesignalizuje? Nebo odchod Daga Daniše z Aktualit? Nebo už konec konců svědectví Adama Valčeka v rozhovoru s Hanzelkou? Raději řekni hned, co víš, o Janově vraždě. Zkrátí se ti trest za přiznání. Pokud to neřekneš ty, Nicholsonová to vyklopí. Tak či tak jste banda jedna mizerná, bando jedna mizerná odepsaní. A vím, že raději zničíte zemi, než abyste šli do basy. Ačkoliv jsou šance pro vás vysoké, prohrajete. Věřím, že Slovákům dojde, že chodit na demonstrace proti psychopatovi znamená vystavovat se kulkám v přímém smyslu slova. Tedy v přesném smyslu toho slova. Seďte doma a nechte za sebe jednat kompetentní lidi, když už ani volit neumíte, spoluobčané. Modlete se k Bohu a snad to Fico s novými kádry všechno ukočíruje. Ještě jednou nerebelujte proti této moci a vyčkejte pár měsíců, než nebo dokud ji neodepíšou zhora. No, milí přátelé, obávám se, že přesně tak, jak bylo popsáno, si se Slovenskem v uvozovkách hrají a vůbec to není přitažené za vlasy nebo přehnané. A totéž se děje u nás. Všimněte si, jak se neustále snaží vyprovokovat Majdany. Já osobně se domnívám, že to vyzrazení plukovníka Primuly bylo opět dalším pokusem o to schodit vládu premiéra Babiše. A měli jsme tady, tak jako na Slovensku měli 17. říjen, tak my jsme měli 18. říjen a teď se u nás chystá 28. října demonstrace, čili to zkoušejí znova. A na listopad už se také svolávají lidé a já od samého počátku mám velkou obavu z toho, že cílem klidně může být i rozpoutat nějakou krvavou občanskou válku. Vždyť si toho všimněte, jak dokázali během několika málo měsíců rozeštvat lidi mezi sebou kvůli rouškám. Země, občané naší země jsou rozděleni. Takže my, pokud bychom chtěli v tuto chvíli nějak jakkoliv radikálněji vystoupit, tak nevystoupíme a nebudeme se rvát s nikým jiným, než se svými spoluobčany, se svými bratry a sestrami v rámci národa. Tak perfektně a ďábelsky a cynicky, odporně to mají vymyšlené. Takže já opět znovu řeknu to, co už jsem říkala mnohokrát. Demonstrace drtivou většinou nic neřeší, ale v této chvíli jsou přímo pastí přichystanou pro oba dva naše bratrské národy, jak pro Slováky, tak pro nás Čechy, Moravany a Slezany. Vážení přátelé, nenechme se do toho chytit informace, trvat na tom, že chceme veřejnou diskuzi ohledně těch opatření, ohledně těch čísel, která jsou nám předkládána.
to je jediná cesta, jak z toho ven. A nenechat se testovat a nenechat se očkovat. Nevím, pokud se týká České republiky, kdo u nás má sílu a možnost nás z této situace vyvést, tak jak pan Nikita hovořil v případě Slovenska o Ficovi a Smeru, ale domnívám se, že stále je to stejné. Je to pan prezident Miloš Zeman a věřím, že i lidé, které přesvědčil ke spolupráci, a to je v současné době pan Babiš a další, o kterých třeba nevíme. Na nás je teď především rozšiřovat informace, nenechat se zatáhnout do demonstrací, jejichž potenciál pro nás může být skutečně ničivý, a ptát se, vážení přátelé, a nenechat se jak ta ovečka odvést na porážku, ať už se jedná o testování, nebo potom případně o očkování a o cokoliv jiného. Jakékoliv opatření, které nechcete podstoupit, tak to oddalujte, jak jen to půjde. Najděte si na Facebooku nebo vůbec na internetu, jsou návody týkající se toho, na co máme právo a jak můžeme argumentovat, a toho se držte. Já vám nyní již děkuji za pozornost, dáme si písničku a následuje Letem světem internetem a v sérii článků od pana Nikity budeme pokračovat. Vydal prozatím v tuto chvíli ještě jeden článek, jehož obsah je také nesmírně, ale nesmírně zajímavý, a hlavně ty články jsou erudované, vysvětlují jednotlivé události, dávají je do souvislostí a osvětlují nám celé ty procesy a to, oč se ve skutečnosti jedná, a také jak z toho ven. Naprosto souhlasím s panem Nikitou, že pokud chtějí Češi a Slováci přežít, takže se musíme spojit. A víte, že o tom hovořím již několik let. Tak teď už ta písnička a potom další pořad.